Čaute lidi, vítám se u dnešního videa a dnešním videu si zahrajem hru jménem bych rád, kdybyste dali like a odběr a toto je naše první video na kanále Limit Play Roblox. Tak, já to nebudu okecávat a můžeme jít na to. Tak, máme asi taky parkour video. Zkusím to takhle přeskočit přes zdi. Bylo? Jo, to máme asi udělat takhle, jo. Je docela easy. A teď přes zdi a teď takhle, no, je docela easy, jako. Tady je jako, že vyšel do štátu. No. Aha, tak jo, no. Aha, můžu skákat, to je dobrý. Jo, to je mega dobrý. To je easy jako. Ne, jako zachránil. Ty skoky mě zachránili. O ne. Ty skoky fakt pomáhají, no. Když to není ten skok, tak jsem že... No. Opa. Ne. Se snažím. Bro. No ne, kamo, já nevím, kdo jsem skočil, no. To je asi v prtínkách. Tady furt jaký reklamy, proč se ukazují. Kamo. Ne. Jo, jinak jsem si udělali nový merch. Jo, mám tady merch, ale ještě není vydaný. No potřebujeme ještě jakože Robuxy, jo. A my nemáme Robuxy, takže když mi podpoříte a dáte odběr, tak ten merch můžu vydat. No, takže prosím, dejte ten odběr a like. A hlavně to dovolíte až do konce. To bude docela easy. Tak, no aha, nic. Tak, to rychle. Tak. Ne, dobrý stěr. Dobrý kamo. Kamo, co to je? Trošku, no nic, klud. No nic, kamo. Ne, kamo, to jsem mohl mít už. Ne, kamo, prostě to chci dokončit. Takže tak, boom. I'm a fucking being nigga.